Dobrý den, moje jméno je Josef Hajker, jsem lídrem společnosti Shine Consulting a tento webinář pořádáme společně s Mikem Motalem dvakrát ročně. A když jsme jej realizovali na počátku listopadu loňského roku naposledy, tak jsme ani my ještě úplně netušili, jak zásadní změna se rozehraje za pouhého půl roku. A všichni, kteří sledujete tento webinář, patříte k aktivním lidem, kteří se zajímají o to, co se děje. A všichni to vidíme kolem sebe. Obrovské množství změn, rychlý nástup umělé inteligence, automatizace, stále více věcí se děje projektově, jednorázově, personalizovaně. A řízení projektu je dnes jasnou rozdílovou kompetencí a umožňuje nám i v době radikálních změn. A pro ty z vás, kteří nás dnes vidíte poprvé, bych pouze řekl, že řízením projektu se my dva osobně i celý tým Shine zabýváme již téměř 30 let. A na těch řešení využívá víc než 842 firm a já osobně mám za poslední 3 roky mnohem více interakcí mezinárodně než v České republice, od Austrálie po Chile. A zřízení projektu také dlouhodobě publikujeme a společně s Mikem Motalem vám v dnešním webináři představíme na vlastním příkladu, jak lze vybudovat inovativní projektovou kulturu a rychle inovovat. A na webináři se soustředíme na klíčová fakta, půjdeme rychle, ale vždy upozorníme na to, kde lze získat více detailů pro ty z vás, kteří detaily potřebujete. A jak bude webinář probíhat? Prosím, v průběhu mějte vypnutý brzy zvuk, obojí si budete moci zapnout až v závěrečné diskuzní části a pokud budete chtít položit dotaz, použijte chat a do chatu také budeme sdílet vše, co je potřeba. A pokud jste se připojili přímým proklikem z LinkedIn a doposud jste neprováděli registraci a máte zájem po webináři obdržet jeho záznam, tak se prosím dnes po webináři v klidu doregistrujte. A link vám pošleme v zápětí do chatu. Ty z vás, kteří budete na webináři až do konce, po celou tu hodinku, tak máme připraven i zajímavý bonus, který samozřejmě pro vás může být takovou motivací. V tom bonusu vám představíme jeden z našich programů, o kterém dneska bude hovořit. A jak bude webinář zahájen? My jsme si na úvod pro vás připravili takový malý kvíz. Já vám teďka do chatu sdílím jednak link tady na tenhle kvíz a jednak ho v zápětí tady zobrazím. A na ten kvíz zvu. Takže v zápětí ho tady uvidíte. A připravili jsme si pro vás takové 2 otázky. Můžete se pohodlně připojit přes Menti.com, vložit kód nebo si použít ten čárový kód, nebo rovnou kliknout na ten odkaz v kvízu. Takže já teďka zvu ty z vás, kteří se připojili na náš webinář, abyste si pošli zahrát a vlastně zahájili to interaktivně, jak je naším zvykem. Takže já bych tady už pustil první otázku, která se vám zobrazí, stejně tak je možné se připojit. Ta první otázka zní, co nejvíce narušuje vaši pohodu na projektech. A připravili jsme vás tady v takové meníčko z naší zkušenosti věcí, které lidem často vadí a prosím, vyberte si zhruba 3 nejzásadnější a pořadí jejich důležitosti. Takže uvidíme, jak tady a teď na tom jste, takže máte příležitost se zapojit a zvu ten kód, který je stále vidět připojení další lidi. Takže uvidíme, co nejvíce narušuje naši pohodu na projektech. Vyberte 1 až 3 nejzásadnější věci. Tak, už je vidět, jak nám to pomaličku tady stoupá. Takže ještě dáme příležitost posledních 10 vteřin. Jo, kdo se chce přidat, tak rozhodujte rychle na první dobrou. Tak, jo, takže stále. Tak, výborně, posledních 5 vteřin, kdo se chce zapojit a odhlasovat, tak vám dám tady na tu první otázku, ale ještě nás čeká 2. otázka a ta se zobě v velkých zápětí. Chtěli bychom vědět, jestli používáte při práci umělou inteligenci a automatizaci a pokud ano, tak jakou aplikaci a na co a můžete uvést až 5 příkladů. Samozřejmě
Budou lidé, kteří toho používají hodně, budou lidé, kteří jsou možná na začátku a jenom o tom přemýšlejí, tak zase máte možnost napsat jeho krátce název aplikace a na co to používáte, jo, nebo se vyjádří to několika málo slovy. A opět si dejme prostor. Takže se podíváme na to, jak jsme se dneska sešli. Zase zveme všechny, aby se zapojili. Přidali samozřejmě, pokud se něco bude opakovat, tak slovo bude větší, nebo ta aplikace bude větší. Zatím vede ChatGPT a Power Automate, že velice úspěšná Microsoftí aplikace. Takže, výborně. Takže zase dáme ještě 10 vteřin, jo, kdo by se chtěl přidat. Tady zatím vede ne, to znamená většina lidí zatím říká, že jste se do umělé inteligence a automatizace ještě nepustili, ale je tady celá řada lidí, kteří ano, takže dám posledních 5 vteřin na odpovědi. Tak, výborně. Víte, já vám děkuju. Jednak ty výsledky, samozřejmě my na ně ještě v tom našem programu navážeme, takže pojďme se pustit do toho vlastního programu. No, úplně první myšlenka, kterou jsme si tady pro vás s Mikem připravili, je, že v Německu je již nyní 47% biznisu realizováno projektově a toto procento každým rokem roste. A když se podíváme v tom našem průběhu dál, tak ve výzkumu jsme ale našli zajímavý paradox. 97% řídících pracovníků považuje projektové řízení za nutnou kompetenci pro udržení výkonnosti organizace a její dlouhodobý úspěch, ale přitom 87% z nich neabsolvovali žádný kurz, jak dělat sponzora projektu a jak projekty efektivně vést a podporovat je. A ten výsledkem je, že přes všechno úsilí mezinárodních projektových komunit, dostupný software a nástroje, se procento úspěšných projektů nijak nezvyšuje a pořád se pohybuje kolem 70% na to řadu let, co se zabýváme řízením projektu. A tady na tom obrázku je Petr Silný. Seznamte se. Petr je manažerem z mnoha nápady, potřebuje uspět v realizaci zásadního projektu kvůli krizové situaci na trhu a je ale neustále přetížený a neví, jak správně zapojit lidi okolo a jak je motivovat a taky neví, kdo z lidí skutečně táhne a kdo se jenom veze a potřebuje pro sebe i další důležité lidi v týmu konečně jasný a použitelný návod. Pojďme Petrovi ukázat, jak na to. A začněme o tří hlavních příčin neúspěchu projektu. Za prvé, lidé nemají ty správné digitální projektové návyky a neumí se nové technologie rychle učit. Za druhé, nikdo moc neřeší typologii lidí a mylně předpokládáme, že jsme všichni stejní a pro někoho je pak vše moc složité a pro jiného zase nedotažené a pro někoho je vše pomalé a pro jiného zase špatně načasované a zorganizované. A za třetí, a lidé spoléhají na to, že software vše vyřeší za ně, ale motivace v projektovém týmu není správně nastavena. A k těmto třem problémům se na závěr webináře ještě vrátím, ale nyní se zaměřme na oblast motivace, protože ta je skutečně klíčem. A končí éra Production Factory a budoucnost patří Decision Factory. Roger Martin v Harvard Business Review již v roce 2013 jasně popsal, že dochází k významnému přesunu od dřívější takzvané production factory, továrny na výrobky, kde pracovali výrobní dělníci a kde dávalo smysl být popsány procesy, vstupy, výstupy a lidi odměňovat za produktivitu, k takzvanému decision factory, továrny na rozhodnutí, kde pracují znalostní pracovníci. No a zde často není jasný očekávaný výstup ani postup. A hledáme řešení a hledáme, co je efektivní. Tuto malé odměňování znalostních pracovníků je ve většině firm stejné, jako u production workers. A ne za použitelný výsledek, ale za hodinu práce. A zatralý přístup ke znalostním pracovníkům negativně ovlivňuje jejich motivaci a nástup umělé inteligence činí dokonce odměňování těchto lidí čistě za čas, který něčemu věnují úplně smyslným a zcela kontraproduktivním. A člověk
který umí umělou inteligenci, automatizaci a používání low-code použít, tak v zásadě dokáže za hodinu svého času nahradit práci 10 jiných. A odměňování čistě za hodinu práce je pro takového člověka naprosto nespravedlivé. Jak může být motivován ke zlepšování, když je odměněn dalšími úkoly a projekty a najímání externistů do týmu pouze za člověkodny práce, rovněž doslova přes noc zastaralo. A buď ten člověk nepoužívá nové postupy a je zoufale neproduktivní, nebo už je používá a svou práci má tak hotovou za zlomek času a vy ho platíte za čas, který vám reálně nevěnoval. A mimochodem, tak to si člověka, který je jako ryba ve vodě ve spolupráci s umělou inteligencí a automatizací, představuje Midjourney. V době umělé inteligence nedává smysl odměňovat znalostní pracovníky pouze za hodinu práce. Pojďme se na to podívat trošku do většího detailu. Nejschopnější lidé jsou trvale přetížení. Jejich přetížení je výsledkem přetrvávající snahy o maximální utilizaci. Mimochodem, když si vzpomenete na ten kvíz, který jsme dělali na začátku webináře, tak přesně to s velkým náskokem byl jako největší problém, s který se potýkáte. A v oblasti produkce totiž musí pracovat na fakturovatelných činnostech a v oblasti rozvoje, ale současně musí pracovat na inovacích a zlepšovacích projektech. No a na to, aby sami sebe zlepšovali, rovněž nemají dost času. A z jejich motivací to taky není moc slavné. Důsledkem může být až vyhoření nebo takzvaný quiet quit. Tito lidé nedají skutečnou výpověď, ale začnou dělat naprosté minimum a svou tvůrčí energii věnují něčemu jinému. A nebo nedělají nic. A z původně aktivního a použitelného člověka máme člověka, který v zásadě rezignoval. A Gallupův ústav publikoval loni studii, která říká, že celosvětově je pouze 21% zaměstnanců zapojeno a motivováno. 75% se fakticky nachází ve stavu disengage a actively disengage, česky řečeno, se pro svého zaměstnavatele nepředřou. A schopní lidé z generace Z většinou již se skvělou angličtinou a vysokou mobilitou pak odmítají pracovat ve firmách, které se k svým znalostním pracovníkům chovají jako k privilegovaným otrokům. No a když se na graf podíváte, tak je to v zásadě Paretův graf. 20% nejschopnějších lidí táhne za 80% lidí, kteří se vezou. No a hlavním problémem je opět již zmíněná motivace. Nejprve si řekněme, co to teda motivace je. Já mám rád definici, která říká, že motivace je pozitivní emoce vztažená k úkolu. Odmáte ji tak, snad to tak, že se ráno těšíte do práce, ale motivaci nelze nadídit, že to jako bylo hloupé lidem nařizovat, buďte motivováni. No a George Kasper Humans, behaviorální vědec, v 50. letech minulého století publikoval rovnici takzvané distributivní spravedlnosti. O čem tato rovnice je? Lidé velmi citlivě vnímají poměr mezi svojí investicí a odměnou vůči investici a odměnou někoho jiného. A pokud je tento poměr dlouhodobě v nerovnováze, tak to významně snižuje motivaci. Příkladem může být práce na projektu. A každý ví, že někdy je potřeba zůstat v práci déle a dokončit úkoly. To nevadí, co ale už vadí, když člověk dospěje k názoru, že je v týmu jediný, kdo skutečně táhne a ostatní se jenom vezou. A na konci projektu se ani nedostaví ocenění a spravedlivá, férová odměna. A nyní dávejte dobrý pozor. Spousta manažerů i na vysokých pozicích si stále mylně myslí, že když nastaví pro znalostní pracovníku vysoké cíle, prostředí soutěživosti a cílové odměny, tak dosáhnou zvýšení výkonu a že se zvýší motivace, ale to je omyl. Výzkumy behaviorálních vědců již dávno prokázali, že mu tak u lidí, kteří pracují hlavou, vůbec není a cílové prémie motivují lidi ne ke zvýšení výkonu, ale k tomu, jak se s nejmenším námahou dostat ke svým bonusům. A platí něco jiného. Když je třeba vymýšlet, tak přímá odměna a soutěživost snižují výkon a kreativitu. Přímá odměna a soutěživost snižují výkon a kreativitu. A pokud vás zajímá větší detail, odkud čerpáme, doporučuji můj článek, kterým neměl Steve Jobs pravdu. A je v něm i odkaz na skvělou přednášku Dana Pinka o motivaci. A nejvíce nás totiž motivuje, když chápeme smysl toho, co děláme, když máme autonomii pro svoji práci a když zažíváme pocity mistrovství z toho, že se učíme nové věci a lidé kolem nás za to oceňují. A více zase tady o těchto aspektech najdete v článku Průměrně zdraha a za neprávno zbytečná, ale já bych se teď soustředil už na ten konkrétní příklad nás samotným. A více tímto prakticky na Shine Consulting. A jak vidíte z naší vize být průkopníky
ve vytváření férového prostředí pro realizaci projektů změna inovací v digitální době, tak otázkou motivace se skutečně dlouhodobě zabýváme. A bezprostřední užitek pro naše zákazníky pak je v tom, že pomáháme lidem objevit jejich vrozené vlastnosti a talenty a nalézt tak způsob, jak s lehkostí řídit projekty. No a našemu přístupu říkáme řízení projektu 5.0 a důraz klademe na jednoduchost. Protože jednoduchost pomáhá k rychlosti a díky rychlosti můžete být úspěšní. A k řízení projektu 5.0 se ještě dnes vrátíme, ale shodou okolností, již rok po zveřejnění článku Rogera Martina v Harvard Business Review jsme přišli na agilní způsob spolupráce a zcela změnili přístup, jak jsou naši lidé odměňováni za práci na projektech. A jak konkrétně to u nás všem funguje? Nejprve vám krátce představím tři tajemství motivace, díky kterým jsme vybudovali prostředí férové spolupráce a samořídící týmy. A dávejte dobrý pozor. Aby se vám úkoly dařily, členové vašeho týmu si musí vzájemně poskytovat opakovanou pozitivní zpětnou vazbu a ta vazba musí přicházet zejména od lidí, se kterými spolupracují. No a ta opakovaná pozitivní zpětná vazba zásadně zlepšuje náladu, atmosféru v týmu. Všichni to známe, jo, ta pochvala od kolegů je velice cenná. Problém je ten, že v reálném životě na ní není čas. A to první tajemství, na kterém jsme my postavili náš systém, je skryto v tom, že opakovaná, většinou pozitivní zpětná vazba se dostavuje každý týden, každý měsíc pořád. A my pracujeme v týdenních cyklech. A týden je totiž tak akorát, dobře si pamatujete, co se během něj stalo a plánování není dlouhé. A během týdne lidé vykonávají práce na svých projektech a v dohodnutých rolích a před setkáním týmu musí všichni výsledky své práce umístit do cloudu na dostupné místo. A tomu my u nás říkáme akvárium. A to je stejné jako s akváriem s lbičkami. Musí na ně být dobře vidět. No a následuje zpětná vazba v rámci rituálu, kterému říkáme mlýn. Mlýn funguje úplně stejně, jako když se kdysi točilo kolo vodního mlýnu, že se společně projde a během mlýnu si také lidé dávají zpětnou vazbu. A poskytování zpětné vazby, tak aby nebyla zraňující, ale věcná a užitečná, se mimochodem dá dobře naučit. Dlouhodobě tady doporučuji skvělou knihu Pravidlo žádných pravidel, která popisuje příběh Netflixu a ten se zpětnými vazbami skutečně hodně pracuje. No a opět si můžete detaily, jak otevřenou zpětnou vazbu dělá Netflix i Shine, přečíst stránku s názvem Jak zjednodušit práci a rychle inovovat. Ale pojďme k druhému tajemství. Druhé tajemství je o tom, kde hodnocení nejenom řekneme, ale i zaznamenáme do cloudové aplikace přístupné celému týmu. A hodnocení u nás ale není prováděno jenom výrokem, bylo to dobré nebo nebylo. My pro vzájemné oceňování používáme takzvané kredity. A stav kreditů každého člena týmu udržujeme v takzvané nádrži. A pojďme se nyní podívat, co jsou kredity a jak takový kredit může vznikat. Kredity reprezentují férové ocenění úsilí člena týmu ostatními. A čas. Pokud pracujete na nějakém úkolu, tak musíte věnovat pozornost. A pokud té pozornost věnujete, tak ji věnujete v nějaké roli. A vidíte v nějaké roli. Buď jste garantem nebo řadovým členem týmu nebo juniorem, který se učí. A pokud je vaše role významnější, tak za jednotku pozornosti samozřejmě získáte více kreditu. Důležitost. Důležitost úkolu může být vysoká, může být střední, může být nízká. Například já vedu workshop pro vrcholové vedení našeho klienta, tak já jsem důležitost vyšší než u běžné konzultace. A čtvrtý parametr je užitečnost. A ta může být skvělá, může být očekávaná, a taky může být žádná. Na užitečnost pak hodnotí tým a součin času, role, důležitosti a užitečnosti dohromady tvoří, a to, čemu my u nás v Shineu říkáme kredit, a stav kreditního účtu pak poskytuje všem členům týmu průběžnou zpětnou vazbu. A postup zaznamenání stavu kreditních účtů a celý mechanismus evidence a vyplácení bonusů za projekty a úspěšné inovace jsme naprogramovali do speciálního cloudového řešení, kterému říkáme Motiface, motivační ESO. A všechna data jsou členům týmu neustále dostupná a příklad naživo za chvilku ukáže Mike Votal. A třetí tajemství pak zní, zvolte přímý vztah mezi prací a finanční odměnou. A co to znamená?
Podle předem dohodnutých pravidel vzniká koláč na odměr. Já jsem ho tady nakreslil takovým koláčem. Například to může být procento obratu nějaké inovace, může to být procento z mest, může to být část zisku nějakého projektu. A koláč odměn se postupně plní po nějakou dobu a ten koláč je rozdělen poměrem příspěvku kreditu každého člena týmu. A jak to funguje v praxi? No, pokud si tým na pravidelných poradách postupně schválí, že aby byla práce hotová, tak vznikly celkem 4 kredity. No, hodnota každého kreditu na konci období bude 1/4 koláče. No jo, ale pokud si schválených kreditů bude mnohem více, tak koláč bude výsledně rozkrájen například na 20 dílů, no a hodnota jednotlivého kreditu tedy zásadně poklesne. A hlavně hodnota není dopředu dána. No a tento jednoduchý, ale geniální princip naši lidé praskově pochopili a pochopili, že pro ně nemá cenu dělat něco déle, než je nezbytné a předělávat věci, protože i za předělávání vznikají kredity a vyhodívat zbytečné zdroje. Místo toho si pomáhají a snaží se práci udělat co nejdříve a ušetřený čas pak věnovat tomu, aby mohl být zvětšen celkový koláž na odměny. Na odměnou mimochodem nemusí být jenom peníze, ale může to být klidně celá kafeterie benefitů, jo, ty kredity můžete směnit v zásadě za cokoliv. A toto je, dámy a pánové, budoucnost oceňovacích systémů v digitální době. O pozitivních důsledcích přechodu na samozřízení v rámci našich týmu si můžete přečíst článku Vyhovte si svou odměnu, kde zase, kdo chce větší detail, si ho může přečíst. A férové ocenění lidí má tak u nás dvě časově oddělené složky. A sociální ocenění, to probíhá průběžně každý týden, a lidé prostě v pondělí dostanou od ostatních ocenění za předchozí práci. A protože sociální ocenění mají lidé rádi a pokud si o něj pomocí akvária neřeknou, tak je nedostanou, no to se, tak se taky děje. To je naprosto úžasné. My jsme dokonce zjistili, že lidé si prostě pro ty pochvály rádi přijdou a není úplně příjemné, když by nebylo nic, za co by se mohli pochválit, co by mohli ostatním předložit. No a věcná a finanční odměna pak probíhá s odstupem a tady je zajímavé, že lidé ani tak neřeší absolutní výši odměn, jako to, že odměny jsou spravedlivé, ať je jich výše jakákoliv. No a zmiňovaná rovnice distributivní spravedlnosti, o které jsem hovořil, George Kaspara Humense, je tak u nás pěkně v rovnováze. A pokročme v tom příběhu ke covidu. A když v roce 2020 nastal covid, tak my jsme využili našeho v té době osvědčeného kreditního systému na vyřešení celé krizové situace. Přišli jsme v konceptem takzvané dynamické akcie. A toto je, a ten princip je o tom, že část výnosů inovací jsme začali rozdělovat na základě kreditů, které si vývojový tým nashromáždil. A nemuseli jsme tedy vyplácet peníze dopředu v situaci, kdy ještě nebylo jasné, zdali bude inovace úspěšná, a když jsme ty peníze na ně ani neměli. A tím, že naši lidé mají přímý podíl na úspěšných inovacích, začali mnohem více spolupracovat na tom, aby inovace skutečně úspěšné byly a aby byly na trhu co nejrychleji. Zase na mém LinkedIn profilu si můžete o tom najít a přečíst článek a princip, kdy umíme vyplácet podíly za úspěšné inovace, se nám nyní po nástupu umělé inteligence skvěle hodí. O tom, jak je kontraproduktivní dnes odměňovat znalostní pracovníky čistě na základě spotřebovaného času, jsem už hovořil v úvodu dnešního webináře. A co nám to ve výsledku přináší? Spravedlivé ocenění jako základ motivace našich lidí ve výsledku dokážeme vyplácet hned 2 bonusy. A jak vidíte, za úspěšné projekty, to znamená celý proces marketing, obchod a realizace a další bonusy v oblasti rozvoje za úspěšné inovace vývojovému týmu dle míry, jak kdo k dané inovaci přispěl. No a výše bonusů v naší firmě, v zásadě si to můžete představit v výškách 10% toho, co si lidé u nás odnesou, no a důsledkem je téměř nulová fluktuace. A větší detail, jak máme náš oceňovací systém nastaven a integrován do řízení celé firmy, jsem pak popsal v článku Skutečně jednoduché a funkční řešení pro motivaci a plánování a komunikaci na projektech. A to je za tady ten úvod a webináře, kde jsem vysvětlil ty základní principy všechno. A já bych teďka předal slovo Mikeovi Motalovi, který vás provede konkrétními ukázkami a abyste viděli, jak celý ten princip u nás v Shineu funguje. Takže Majku, já ti předávám slovo. Děkuju.
Já bych teďka ukázal tu praktičtější část tady těch myšlenek, s kterými vás seznámil Pepa, i včetně nějakých drobných ukázek toho, jak my vlastně podporujeme tu projektovou kulturu a to spravedlivé vnímání toho, když se někdo snaží na nějakém projektu pracovat, tak aby vlastně na to měl potom tu spravedlivou odměnu. Rozdělím tady krátce obrazovku. Začnu jenom tím, co už tady Pepa říkal, že my pracujeme v těch pravidelných cyklech. U nás ty cykly máme vlastně tři. Jo? Máme takové tři pravidelné mlýny. Ten první mlýn, tady ten modrý, jak mu říkáme u nás, ten malý mlýn, probíhá každý týden, kde probíhá právě to oceňování toho úspěchu, jestli za ten týden člověk vyrobil něco užitečného pro nějaký inovativní projekt, nebo jestli vyrobil něco užitečného pro provedení nějaké konkrétní zakázky. Jednou za měsíc pak uděláme trošku takový nadhled, kdy se podíváme ne už na tu denní operativu, ale spíš na ten celek, to znamená, jak si ten projekt nebo ta zakázka stojí a vyplácíme nějaké zálohy, protože člověk musí z něčeho samozřejmě žít, takže za ty svoje věci, které má, které odpracoval, kde byly uznané kredity, tak se vyplatí nějaké zálohy. No ta podstata toho dobrého směřování je postavena na tom, že u nás máme ještě třetí takzvaný červený mlýn a to je mlýn strategický, kde my upravujeme, jak vlastně chceme tu firmu z toho strategického pohledu směřovat, kam má napřít tu svoji pozornost, jak se změnily věci okolo nás, abychom dokázali dělat skutečně ty užitečné věci. Takže vlastně jednou za půl roku se udělá takový globální pohled vzad a taky se řekne ten globální pohled vpřed. Tím pádem ta strategie je vlastně zárodek pro to, abychom udělali jakousi redefinici portfolia našich projektů, ať už těch zakázkových nebo těch inovačních a věnovali vlastně práci těm věcem, které skutečně považujeme za užitečné, které skutečně si myslíme, že můžou přinést užitek pro nás a samozřejmě i pro naše zákazníky. Jak to teda vypadá v té praxi? Jak jsem říkal, z pohledu toho lídrovství, jednoduchá věc, jak vyjádřit strategii, je něco, co tady teďka vidíte, my tomu říkáme záměr změny, je to vlastně nějaký pohled na nějaké dlouhodobé cíle a témata, kterými se chceme věnovat, toto zrovna je náš přechod do onlineu, takže jednoduchá A4, na které člověk může dobře zkomunikovat, jako co vlastně si myslíme jako lídři, že bychom měli dělat. Vede se o tom nějaká debata v rámci týmu, aby bylo to ujasnění a je to vlastně základ pro tom pro rozpracování do těch projektů, do upření pozornosti z hlediska realizace. Takže záměr změny jako základ projektového lídra, umět vytvořit tu strategii a jeho zapojení potom v tom rozběhnutí toho projektu. Co my používáme? Používáme takové dvě techniky. Jedna se jmenuje podnět na projekt, druhá se jmenuje rámec projektu. Využívám ten nástroj Mural. Za chvilku ukážu i prakticky, abyste to viděli. Jednoduchá elektronická nástěnka. A je to vlastně to zadání. O toto se budeme snažit usilovat. Toto jsou ty věci, které bychom chtěli vytvořit. To je vlastně ta lídrovská rovina. Pak už nastává rovina toho projektového managementu, kde projektový tým si vytvoří nějaký detailnější plán, tady vidíte kousek VBSky a pro nás základ ta věc Motivace, kdy my každý týden vlastně vytváříme ty závazky. To, co bych chtěl tady jako říct, to důležité odlišení, v projektu nevznikají a nerozdávají se úkoly, ale vznikají závazky. Kdo z toho týmu v jaké roli přispěje, aby se naplnilo to zadání, ke kterému vlastně došlo tady v té úvodní části. No a pak je ten operativní management, operativní řízení, ten task management, to už je v různých aplikacích, tady vidíte, že my jich používáme více, nemáme jenom jednu na ten task management, takový to úkolování těch úplných drobností a trackování si té vlastní práce, aby člověk právě na ten pondělní mlýn, když se zase vracíme zpátky tady k tomu našemu motivaceu, mohl dobře odargumentovat, proč zrovna tato práce byla taková, a byla třeba jiná, než jsme si původně mysleli a v čem je ten její užitek. No. Takže když ukážu ten základ toho lídrovství projektového, tady vidíte elektronickou nástěnku, konkrétně my používáme aplikaci Mural, kde je to
jak nástěnka flipchartová, akorát je veliká. Tady vidíte jeden konkrétní projekt. Toto je záměr, který byl platný pro to dané období časové. Tady se vlastně rozpracovalo to téma, který v tom záměru je jako pro tento konkrétní projekt, to je ten podnět, nějaký základní uchopení toho projektu a tady se udělal potom ten rámec, to znamená jakýsi základní pohled pro to, jak bychom chtěli časově ty věci udělat, co všechno se tam má udělat, abychom si dokázali říct fajn, jak ten tým se skládáme. A ty dástěnce potom tady jako normálně vznikají tak běžná pracovní plocha, tak jak když stojíte normálně v kanceláři a máte nějakou nástěnku, pracujete. Třeba v tomto konkrétním příkladu ten projekt se protáhl více než toho půl roku, takže za dalšího půl roku vlastně ten záměr pořád ještě platil, tak se rozpracovalo ty další dvě období. Ty vidíte tady, tady už ty modrý kolečka už i přímo říkají, kdo by se na čem podílel, kdo by měl v čem, jakou konkrétní odpovědnost. Takže tady jsme už třeba šli do většího detailu. Jo. Při tom tvorbě toho záměru už jsme konkretizovali ty odpovědnosti, kdo by měl vlastně za co nést to hlavní žezlo. To je vlastně ten základ toho lídrovství, jako vytvořit to zadání tak, aby ti lidi chápali ten smysl, věděli, co je ta moje role v tom projektu, kam to celé asi má směřovat, jako základ pro pak ten pozdější projektový management a task management. Když se půjdu kousíček dál do toho běhu těch projektů, jak jsem říkal, ten základ pro nás je ta aplikace Motivace. Jo, tady vidíte jenom kousíček její obrazovky. To, co je pro nás podstatné, že týmově vznikají ty závazky, na čem bude kdo v jaké roli pracovat v tom kterém pracovním týdnu. To znamená, je to vždycky práce, nějaký balíček práce na ten týden. Jo, a pak za ten týden se hodnotí, jestli ta práce, ta očekávaná, která byla dohodnutá, byla odvedena nebo nebyla. Já jsem teďka tady updateoval třeba zrovna z toho dnešního dne. Já jsem si minulý týden zavázal, že vytvořím nějaký pracovní anglický mural, pracovní prostředí pro jeden z projektů. No, měl jsem na ně, jsem odhadoval, že bych to mohl dělat tak za 1,5 hodiny, ale stálo mě to víc práce, 3,5 hodiny, takže dneska mě ještě čeká s Přemkem si tady vyjasnit, jestli ta moje práce byla užitečná nebo ne, ještě si to musíme prostě odvykládat a podle toho to bude potom vlastně jako jeden z těch základních bodů, kolik on mě uzná těch hodin, jestli adekvátní nebo neadekvátní, jestli se mi podařilo přesvědčit, že to bylo skutečně adekvátní, tak tím zájemným dialogem to vstupuje potom do výpočtu nějakých očekávaných kreditů. To znamená vlastně základ toho Motivaceu je skutečně si prezentovat ty výsledky tak, aby člověk měl tu jistotu, že to, co udělal, bylo užitečné a druhá strana mohla odpovědně říct, ano, to bylo užitečné, nebo toto si myslím, že nebylo úplně přesně to, co bychom potřebovali, aby my jako tým jsme dosáhli toho výsledku. Vypadá to jako dlouhé porady, ve skutečnosti protože my už společně spolupracujeme hodně dlouho, tak ty porady nejsou dlouhé, jenom v extrémních případech jednou za čas se objeví větší diskuze, většinou, protože máme mezi sebou tu důvěru, tak to prochází velmi dobře. Jak jsem říkal, máme i ty další mlýny, jenom ten operativní, tak my děláme vždycky jednou za měsíc takový nadhled na to, jak vypadal ten měsíc, na to používáme aplikaci Power BI, která ty informace z toho Motivaceu zobrazuje. Používáme různé grafy, za chvíličku ukážu, které to jsou. Takže když já bych je měl teďka teda rovnou se do nich překliknout, tak se tady překliknu do těch věcí, které používáme. Já ukážu jenom některé z nich. Takový asi základní graf, který používáme, tak je výkon toho týmu vůči minulým obdobím. Tady na těch anonymizovaných datech, které vám můžu ukazovat, vidíte jakési křivky, to jsou křivky, které říkají, jaký byl výkon toho týmu v daném měsíci a podle toho, jak ten rok probíhá, tak my vidíme, jestli se nám to daří nebo nedaří, můžeme to srovnávat s těmi předchozími období. My poskytuje tu dlouhodobější stabilitu toho pohledu pro ty lidi, že ty věci, když se dějí, tak víme, proč se tak dějí, jestli to je obdobné, jako bylo minulé, je to v rámci nějakého pásma nebo ne. Druhou věc, kterou většinou takhle děláme, tak je, zase ukážu tady tenhle ten graf, ten koláčový, který používáme poměrně často, tady nastavíme jenom to kratší období, a to je vlastně, kdo v tom měsíci, jak vlastně přispěl k úspěchu toho celku. Samozřejmě dají se dělat nějaké
větší podsestavy, jakože se můžu podívat jenom, jak to vypadlo z hlediska zlepšování, kdo se kolik věnoval zlepšování, tak tady vidíte, že v tom vybraném období tady Přemek vyhrál zlepšování, já jsem byl druhý. Co se týče té realizace, tak tam je to zase rozdistribuováno určitým jiným způsobem. To, co děláme taky na těch měsíčních pohledech, tak ještě, pardon, ne, ještě tenhle ten graf často používáme. Použiju tady, tak počkám, až se mi to načte, už to tady mám. To jsou vlastně jednotlivé zakázky a dá se říct taková zjednodušená ekonomika těch zakázek. To je pohled ten koláč, který říkal Pepa. Ve chvíli, kdy tady některá zakázka má ten žlutý sloupec dozadu, tak víme, že vlastně ta zakázka z hlediska toho, kolik se na ní na jedné straně vyplatilo, nebo projekt, kolik se rozpočal ten projekt, a na druhé straně, kolik se vyplatilo na těch zálohách, tak je vlastně mínus. To znamená, nedaří se nám to tak, jak jsme očekávali. Takže vlastně ta zpětná vazba je, co s tím budeme dělat, jestli to je prostě věc, jako špatně jsme to odhadli, respektive zobchodovali, anebo něco se tam nedaří, musíme to změnit, protože to vlastně ekonomicky nevychází. A je to jeden z pohledů, jak my můžeme i preferovat některé projekty, kdy včas dokážeme tím pádem se sednout z toho mrtvého koně. Když se vrátím potom zpátky do té svojí prezentace, tak to jsou ty věci jako přes celý tým, které se vám tady ukázalo, budete mít potom i v té prezentaci, takže základní pohled pro tu orientaci, pro tu jistotu těch lidí, který tam je. Co ještě můžeme dělat a občas taky děláme, my už teda se většinou známe, ale ne vždycky, tak se ještě používá tady tenhle ten graf té spolupráce. To je takový náhled do HR světa, teď tady mám zrovna zapnutého zlepšování, takže tady se mě vybarví, kdo s kým, na čem spolupracoval, jaký záležitosti, takže vidíme, na jakým projektu, kdo se jak podílel, podobně se můžu podívat na nějaké realizace a různě se v tom dohledávat, co jsou ty obvyklé spolupracující party nebo skupinky, které víme, že se společně nějak podílí na té práci. Takže když to teďka zkusím jako uzavřít, ten náš funkční způsob je ten agilní přístup, to znamená pravidelné setkávání, týdenní operativa, pak taková měsíční pohled zpět a půlroční pohled jak zpět, tak vpřed, abychom se dokázali dobře směrovat. Pak je to pondělní den, který my vlastně máme vyloženě sami pro sebe. Tady vidíte takový obvyklý průběh našeho pondělka, to jsou ty různé mlýny. První mlýn je ten realizační mlýn, potom je tady ten mlýn projektový, kde děláme ty závazky, pak je tady téma marketingu a tady máme téma sdílení znalostí, retrospektivu, abychom se samozřejmě navzájem inspirovali toho, co probíhá. A dodržujeme ty naše rituály, absolutní transparentnost. To znamená, opravdu můžu se podívat na to, co dělal kdokoliv jiný, pokud mám pocit, že tomu nerozumím a můžu se zeptat, případně se podívat na ty výsledky. Ty mlýny, to je ten pravidelný režim. Sledování toho, kdokoliv přispěl, to jsou ty koláčové grafy, takže vidím, jaké jsou ty podíly z toho daného koláče, jak to bude asi rozpadnuté a samozřejmě je tam ten výlov, to znamená jednou za půl roku doplacení těch záloh podle těch aktuálních ekonomických výsledků, buď zakázky nebo zakázek ve firmě, respektive podílů na těch inovačních věcech. Koho by víc trošku potom zajímaly ty záležitosti, které nejdou do té lídrovské roviny, jdou víc do té projektové, tak zase tady bych odkázal na webinář a podcast, který s tím souvisí. Zase budete mít v těch materiálech potom na něj odkaz, můžete se podívat, to souvisí potom už s tématem, kterému říkáme mistr projektů. Takže to je takový krátký vhled do těch praktických věcí, jak tady ty principy, o kterých mluvil Pepa, aplikujeme. A Pepa, ať já si vrátím slovo zpátky, abys to mohl trošku uzavřít. Jasně, takže já děkuju Majkovi na konkrétní ukázky a ty jednoduché a účinné postupy, o kterých jsme doposud hovořili, pomůže do praxe přenést náš unikátní přístup a ten vám nyní v závěrečné části webináře představím, takže dovolte mi, abych to zase nadílel a vysvětlím nějaké principy a pak zase půjdeme cestou konkrétních ukázek. Takže sdílíme si
obrazovku. Tak. My jsme vyvinuli vlastní unikátní způsob, pardon, vteřinku, já musím nazdílet správnou obrazovku. Z toho výběhl. Tak, teď byste měli vidět to správné. Takže vyvinuli jsme na vlastní unikátní nekomunitní přístup k řízení projektu, kterému říkáme řízení projektu 5.0, a ten je o lidech. A v něm věnujeme pozornost celkem třem věcem. Vlastnostem, schopnostem a postojům lidí. A schopnosti, ty jsou o znalostech a dovednostech, a jak je dokážete využít v různých projektových situacích. A ty správné, jednoduché projektové návyky vytváříme pomocí naší Shine Project Management Academy. A vlastnosti, ty jsou o typologii člověka. A každý z nás má svůj přirozený talent, jak se učit, jak vést a jak žijeme. A tak nějakou svůj vlastní přirozenou strategii pro dobré vztahy v práci a dokonce i pro řízení projektů. No a když poznáte, tak je skvěle můžete využít. A osvědčila se nám typologie Talent Dynamics, talentová dynamika. No a hlavním důvodem je, že je velice jednoduchá na praktické použití. A my jsme vám i v pozvání na webinář, i na homepage, je taky odkazem zdarma jednoduchý test. A tak, kdo jste si ještě neudělali, tak si ho udělejte. No a na něj také navazuje i podrobný test s detailním reportem a sadou doporučení pro řízení projektu. A ten třetí aspekt postoje pak souvisí s motivováním, s motivací. No a motivování budete, pokud máte ve firmě správně nastavené prostředí pro projektovou práci, no a o něm dneska vlastně celou dobu hovoříme. No a ten vlastní nekomunitní přístup řízení projektu, o kterém já vlastně hovořím, tak ještě můžete si přečíst detailní v článku řízení projektu 5.0, je na to navázaný podcast. No a dovolte mi, abych vám to teď konkrétně ukázal na dvou onlineových akademiích, které jsme speciálně připravili pro lídry a je tak možné se ty postupy velice, velice dobře naučit. Takže já teďka budu zase podobně jako Mike procházet přes sadu ukázek, takže pojďme se podívat. V naší firmě hodně doporučujeme a propagujeme, pardon, vteřinku, ještě sdílím to správné meníčko. Jsem tady ještě drobně stuhla obrazovka, ale už je to v pořádku. Tak. V naší firmě dáváme přednost myšlenkovým mapám. Jo, já vám tady ukážu právě z toho programu Projektový lídr, jak vypadá myšlenková mapa, kterou je to organizováno. Jinak zase ti z vás, kteří jste třeba neabsolvovali žádný propracovaný onlineový rozvojový program, tak to rozhodně není mluvící hlava s PowerPointem. Jo, tady jenom ukazuju jednu diskuzi, je to vždycky série nějakých diskuzí, prací nad muralem, ve skupinkách, společná diskuze, pouští se různá videa, zpětná vazba. Jo? Za tohle předpokladu, když takhle máte ten celý program udělaný, vidíte, že se to skládá z opravdu hodně prvků, tak lidi ten takhle koncipovaný rozvojový program skutečně baví. My dlouhodobě spolupracujeme s DigiSkills, to je jedna ze špičkových firem, která školí digitální dovednosti, a všechny naše onlineové akademie i projektový lídr mají právě podporu na DigiSkills portálu. Tady vám krátce ukazuju jako příklad poslední běh otevřené akademie, která byla v listopadu na začátku prosince loňského roku. A můžete si to představit tak, že to je prostě stránka, na které se vysvětlují všechny věci, jo, takové ty technické záležitosti, jak se bude pracovat. Samozřejmě, když někdo nepracuje s tou nástěnkou, tak je tam krátké video, které to vysvětlí. No a pak ty jednotlivé tréninky probíhají tak, používáme takzvanou třídu na Rubik, o tom budu ještě hovořit, že tam máme zadazenou řadu krátkých, víš, microlearningových 2 až 4 minutových videí, takže ty jednotlivé situace si člověk může pohodlně pustit před kurzem, no a pak, když máte ten trénink, zase ty naše otevřené programy, zase to v onlineu můžete nahrát, takže je příjemné, že když třeba někdo se potřebuje něčemu vrátit nebo z nějakých důvodů chybí, jo, tak tam má plný záznam, ale co je důležité, tak samozřejmě všechny materiály jsou onlineově, i ty záznamy vidíte, jak tady lektory kreslí a něco vysvětlují, tak mají lidé k dispozici onlineově, ale umožňují dělat i domácí úkoly a ty domácí úkoly nesmírně zrychlují a zefektivňují vlastně přenos věcí do praxe, takže člověk si ty věci rovnou vyzkouší a dostane k ním komfortní zpětnou vazbu.
Já bych tady ještě upozornil na jednu věc. V součástí těch našich akademií je právě přístup na 104 microlearningových kurzů, které DigiSkills nabízí. Když se podíváte, tak je tady řada velmi zajímavých sekcí o digitální produktivity, Microsoft technologiích a například je tady celý kurz umělé inteligence, takže vlastně lidé se můžou nejenom učit řízení projektů, ale můžou se učit v kontextu toho, jak se používají ty digitální technologie a to vlastně součástí těch nekomoditních produktů všechno je. A pojďme se podívat dál na vlastně tu práci v těch sdílených plochách. A chcete-li efektivní onlineový trénink a přenos znalostí, ono to platí nejenom pro tréninky, ale i pro reálnou projektovou práci, tak samozřejmě kromě kamery, tak je nutné, aby lidé měli přístup ke sdílené ploše. Zase tady se mi zobrazila plocha muralu. Ten mural už jste tady dneska viděli od Majka, protože my takhle pracujeme interně. A zase je tady pro příklad vidět mural toho kurzu, jo, že vždycky máte nějakou případovou studii, máte nějaký návod, jo, a vlastně procházíte tím příběhem toho kurzu krok za krokem. Jo. Tady ukazuju návod z minulého roku a zase lidé můžou dostat krásné vlastně templatey, vzory, protože lidé milují to, mají nějaký vzor, který můžou okamžitě použít, nemusí na nic čekat. Takže součástí zase takové akademie je, vidíte, tady mám předpřipravené ten toolbox, jo, že člověk chodí jo, po tom návodu jo, a vlastně může to okamžitě použít, protože ta rychlost a jednoduchost praxi je skutečně dneska hodně důležitá. No a když se podíváme na ty věci, jak fungují dál, tak ještě vám můžu poslat do chatu právě linky na ty naše onlineové akademie. Popsal jsem to i v článku 317 kilometrů pěšky a další výhody onlineu. A když to zkusím vysvětlit, čem vlastně ta krása té onlineové práce je na jednom konkrétním příkladu. Linku se přepnu, tak nazdílím plochu. Nazvím obrazovku. Takže já jsem hovořil o tom nekomoditním přístupu řízení projektu 5.0. No a ten agilní projektový lídr, agilní lídr, dva na sebe navazující inovativní programy, vysvětlil jsem příklad toho, jakým způsobem pracujeme. Zase vás na ně tady zvu a ještě o nich budu hovorit za chvíli ve větším detailu. A samozřejmě v podcastu si můžete dozvědět malinko víc, co to teda ten projektový agilní lídr je. Ale pojďme se podívat na to téma, proč vlastně funguje ten online pro řízení projektů lépe než prezenční věc. S jednorázovými izolovanými prezenčními akcemi je to v zásadě jako s petrolejkou. On svítí, ale ve výsledku to není nic moc. Prostě nefungují tak dobře, jak by se mohlo zdát. Pokud totiž pošlete na jednorázový prezenční kurz, řekněme 20 lidí, tak 70% z nich 14 sice něco zkusí, ale vrátí se zpátky do starých kolejí. 15% tří lidé se ani nepokusí něco vyzkoušet v praxi a jenom 15% z nich začne skutečně využívat, co se naučili. A graficky to vypadá ještě děsivěji. A z každé 100 koruny, kterou takto vynaložíte na vzdělávání, vlastně 85 korun vynaložíte zcela zbytečně. A proč to tak je? No, tím klíčovým důvodem, proč je učení v onlineu za předpokladu, že to umíte a studenti mají kamery a dostatečný klid, je účinnější social learning. A ten funguje skutečně mnohem lépe, protože s dospělými lidmi je to úplně stejné jako s dětmi ve škole. Nejlépe se učí jeden od druhého a potřebují společné opakované zážitky. Musí prostě vzniknout třída. No a tu na jednorázové prezenční akci prostě nevytvoříte. Lidé se potkají jednou na jeden nebo dva dny a pak se rozejdou. A nástup umělé inteligence to ještě posiluje. Vemte si to, že humanoidní robot vám do zasedačky hned tak nepřijde, ale různé prvky umělé inteligence můžete využít v online již nyní. No a najednou je to, jako když si posvítíte pořádnou LED žárovkou. No a jak jsme vytvořili nekomoditní vzdělávání v řízení projektů, v online prostě není problém každý kurz realizovat jako sérii kratších setkání. A nám se právě nejvíce osvědčili půldny a na každé setkání se účastníci mohou připravit pomocí krátkých microlearningových videí. Ty jsem vám právě v té ukázce DigiSkills portálu ukázal. No a tato videa jsou opravdu kratička, 2-4 minutky a vysvětlí nutnou teorii nebo ukážou příklady. No a pak probíhá ten vlastní online kurz,
A je to setkání účastníků s lektorem a tam se vše rovnou prakticky procvičí. No a po lekci následuje okamžité použití v praxi. No a další setkání se zahajuje takzvaným mastermindem, kdy si lidé dostanou zpětnou vazbu, no a celý cyklus probíhá 4 až 8krát. No a to můžete v tom online velmi dobře udělat, no a přenos znalostí do praxe je tak nejenom rychlejší, ale efektivnější. No a přínos online je ale mnohem více. Jo, můžete si je přečíst článku, takový kasozběrný, já ho neustále vylepšuji, jmenuje se 317 km pěšky a další výhody přechodu do online. A k dispozici je i můj 20-minutový stream, kde vše zase ukazuji ještě do většího detailu. No a teďka pojďme se podívat v praktických ukázkách ještě na ty dva změněné programy, o kterých já jsem tady hovořil. To je ten projektový lídr, agilní lídr. Já jsem vám do chatu už posílal odkaz na landing page u těchto programů a teď bych je krátce okomentoval. Takže ten program bude probíhat od druhé poloviny května do poloviny června. Zase si tu stránku můžete navštívit, jo, link máte v chatu. A já když malinko zrychlím, jo, jak je takový nekomunitní program dneska postaven, jak může být účinný, samozřejmě je speciálně navržen pro lídry projektů, týmů, ředitele, vedoucí projektových manažerů a obecně zadavatele projektů. A takové ty hlavní důvody je, že opravdu se dá nacvičit jednoduchý praktický návod, jak vytvářet záměry složitějších projektů a programů a nastavit všemu správný rytmus, a opravdu ty lidi zapojit, protože o tom se tady hovoříme dneska celý den. Problém je s zapojením lidí a vidíte, že ten, kromě té akreditace a to, že se můžete setkat s námi dvěma, tak každý týden se naučíte určitou dovednost. Jo? Tady zase si můžete přečíst, jo, za jedno dopoledne se naučíte, jak podstavit záměr a vizi a cíle zásadního projektu, jak nadchnout ostatní pro změnu, jak hodně používat agilitu a nástroje umělé inteligence, protože my s tím také experimentujeme a opravdu se snažíme je používat. A zase jdeme týden po týdnu, takže se rozvíjí jakýsi příběh. No a na to pak navazuje, řada lidí pak pokračuje hned agilním lídrem, kde se učí vlastně ty agilní postupy, ale já bych se zastavil u jedné věci. A tady vidíte, že dneska vlastně moderní a kvalitní onlineový vzdělávací program nejsou jenom ta setkání, ale je tam samozřejmě řada dalších věcí. Takže kromě těch setkání, tak získáte nějaké konkrétní návody, které můžete okamžitě použít. Jo. Máte přístup k těm 104 microlearningovým kurzům, kde spousta lidí se rovnou zdokonalí v digitálních dovednostech. Naučí se používat nějaký nástroj umělé inteligence. Bonusová kvěny lekce ke zpětné vazbě. Další doplňková videa, která si můžete nastudovat. Samozřejmě certifikát. No a samozřejmě tohle všecko vytváří stav, že ta hodnota toho programu je samozřejmě docela vysoká, ale samozřejmě ta kombinace těch metod umožňuje a je to taková základní nabídka, že prvních 15 lidí, kteří zase se vždycky přihlásí do toho programu, vlastně tu hodnotu 2480 korun získají za velmi výhodnou cenu. Ale je potřeba prostě vnímat, že to nejsou jenom ta setkání, ale prostě řada věcí okolo. Takže to je k tady tomu příkladu, jak vlastně lze trénovat efektivně řízení projektů v onlineu a jak lze kombinovat ta setkání s řadou dalších prvků a samozřejmě přenášet ty věci mnohem rychleji do praxe. Takže já bych teďka před tím, než si dáme prostor na diskuzi, ten náš výklad zavřel takovými posledními několika poznámkami. Já jsem v úvodu webináře říkal, že existují takové tři hlavní problémy, proč se vlastně tomu Tomáši Silnému moc nedaří a proč je přetížení. A řešením je ten trojúhelník, kterému říkáme řízení projektu 5.0. Nedostatečné jednoduché digitální projektové návyky lze samozřejmě trénovat pomocí Shine Project Management Academy. Vysvětlil jsem vám vlastně ten rozdíl a tu sílu toho online, která dneska přináší a tím inovativním způsobem skutečně to do praxe dostanete velice rychle.
A podceňování významu vlastností, no to můžete vyřešit právě pomocí toho sebepoznání. My jsme vám nabídli v přípravě na webinář i těm z vás, kteří to ještě jste neskusili, tak si udělejte ten jednoduchý kvíz té talentové dynamiky a k němu se právě hodí výborně nějaká typologie. A spoléhání na software bez motivace týmu, no ten spolehlivě řeší správné nastavení motivace právě pomocí Motiface. To je náš konkrétní způsob, jak jsme v Shine vlastně si nastavili tu práci s tím smyslem mistrovství a autonomii. A všechny tady tyhle principy, samozřejmě se můžete dále se ní můžete zdokonalizovat. Pro ty z vás, kdo chcete získávat zdarma nějaké znalosti a informace, tak můžete využít LinkedIn newsletter projekty jednoduše, ten už vyděláme déle než rok a najdete ho velmi snadno na mém profilu Josef Hajker. Od ledna vysíláme stream, streamujeme každý druhý pátek v 8.30 ráno 20 minut, jsou běžně na tři sociální sítě LinkedIn, Facebook a YouTube a můžete si na YouTube kanálu Shine zapnout oznámení o nových dílech a můžete se samozřejmě taky podívat na celou sérii těch podcastů. A já bych si dovolil vám ještě teďka poslat na nás s Mikem kontakty na všechny věci, které byste mohli chtít, ale zase v tom materiálu a poděkování za účast na tomto webináři, tak tohle budete mít. A pro ty z vás, kteří jste tady až do konce, tak já vám posílám do chatu slíbený bonus. Je to vlastně možnost využít tu nejvýhodnější možnou cenu na programu projektový lídr, agilní lídr na jaře při použití určitého kódu. Tak já bych teďka s dovolením stopl sdílení a dám nás dva vedle sebe, abyste nás mohli pozorovat a otevřel bych v závěru našeho webináře prostor pro dotazy. My jsme se samozřejmě snažili ty dotazy částečně odbavovat i v průběhu webináře, tak samozřejmě pokud jste nějaký máte, tak teď je ten čas případně si pustit video, a můžete si pustit zvuk a můžeme diskutovat. My teďka ještě krátce s vámi budeme diskutovat a samozřejmě pokud bude zájem, tak po ukončení webináře tady můžeme klidně ještě nějakou dobu zůstat. Takže dávám prostor na dotazy. Vidíme si, Majku, je tady přímo něco. Já jsem se snažil teďka do chatu ty věci odpovědět, pokud jsem něco v té zkratce chatové napsal, takže si nejste jistý, tak klidně zeptejte se a zkusíme to s Pepou říct z očí do očí. Jasně. Takže možná ještě řeknu, co říci závěr. Svět je dnes tak složitý a rychle se měnící, že porazit jeho složitost můžete jedinou věcí, to je jednoduchost. A docáhnout jednoduchosti vlastně jednoduché není. A potřebujete motivované a schopné lidi a nám se osvědčilo zjednodušovat produkty, procesy a způsob realizace a v první řadě je to, že produktů musí být málo. Buďte přehledné a s tím si dáváme skutečně nejvíc práce. Nepotřebujete 10 různých variant kurzů řízení projektu. Stačí vám jeden fakt dobrý pro projekták, jeden pro lídry a manažery, jeden pro členy projektových týmů a následně znalosti prohlubovat. A malý počet produktů musí být jako drahokam. Musí být fakt vybazlené a proces jejich realizace pak musí být jako nákup v dobrém e-shopu. A způsob realizace co nejvíce automatizace, využívat umělou inteligenci a minimalizovat lidský faktor, protože lidé dělají chyby, my všichni děláme chyby a chyby stojí spoustu peněz. No a dnešní doba vyžaduje jiné řízení projektu než dříve. Vyžaduje již zmíněné řízení projektu 5.0 a to je zejména o lidech. No a technologie totiž jsou dnes snadno dostupné a levné. A podobné technologie ale mohou mít na kliknutí myši i vaši konkurenti. No a technologie tedy sami o sobě k úspěchu nestačí. A to, co rozhoduje, jsou již zmínění lidé. A tak my vám s Mikem přejeme, abyste je vždy kolem sebe měli a snad vám tento webinář ukázal směr, kterým je možné jít a děkujeme vám za pozornost a končíme teďka záznam a jsme připraveni dále odpovídat na dotazy a diskutovat. Takže já končím záznam.